Tak nás mrzí, že v závěru, když jsme se dotáhli na remizový výsledek minimálně, tak jsme to utkání ještě byli schopni ztratit a je to pro nás škoda, protože si myslím, že utkání bylo vyrovnané, ale bohužel odjíždíme bez bodu. Děkuju. Děkuju, poprosím také zhodnocení Radka Filipa z Vítkovic. Dvě třetiny vyrovnaný zápas, kdy jsme byli možná lepší v zakončení a vybudovali jsme si náskok 2-0. Šli jsme do poslední třetiny, kde nás Brno zavřelo a báli jsme se o výsledek. Před koncem vyrovnali a vážíme si toho, že mužstvo zareagovalo na ten vyrovnávající gól a neposlali se z toho a tři body zůstávají doma a jsme za to vděční a samozřejmě velké dík do kabiny a brankáři Steskovi zvlášť. Děkuju. Dotazy, prosím. Já bych se teda zeptala, 44 střel, to je dost dobrá porce. Potom v závěru teda jste dali ty dva góly, ale co chybí tomu zakončení, nebo proč to tam nepadá? Tak těžko říct, samozřejmě my jsme dvojnásobně přestříleli Vítkovice, který asi letos proti nám mají štěstí, protože nás porazili dvakrát po sobě. V zápasech, který si myslím byl minimálně vyrovnaný z naší strany, ale spíš si myslím, že se to překlánilo k vývoji hry směrem k naší výhře, ale bohužel my jsme to nebyli schopni dotáhnout někdy do konce a co tomu chybí? No, chybí tomu důraz, chybí tomu prostě asi větší tlak do brány, prostě musíme proměnit víc šancí, které si vytvoříme a dotáhnout to do vítězného konce, jako víc k tomu není, jako prostě když to neuděláme, tak se asi nezasloužíme vyhrát. Od malých hokejistů se učí, že vlastně po gólu to střídání by člověk měl pohlídat. Co vám problesklo hlavou, když Vítkovice otočili zpátky vývoj na svoji stranu? A to vám ani nebudu říkat. Tak, další dotazy. Jo, já ještě tady. Prosím. Tak když teda potom vyrovnala Kometa na 2-2, tak co vám problesklo hlavou, co jste řekli hráčům? Tak samozřejmě nebyla to příjemná situace i pro kluky. Ale uklidňovali jsme a to, že se to obrátilo, samozřejmě je to štěstí. Velký štěstí. Je to štěstí, ale ten gol platil a jsme rádi. A o to, že se to otočilo zase k nám, tak... Byli jste rádi. Je to tak, no. Nějaký je doplň? To tak. Možná, no. Na kolu se Petr Holík nedohrál, tak jak to s ním vypadá? Nebo... No, těžko říct, měl pomožděný, mám pocit rameno, protože my jsme samozřejmě on byl mimo už, takže čekáme teď, nebo budeme čekat na vyšetření a uvidíme, jak vážný to je nebo není. Já doufám, že to nebude ani nic vážného, ale bohužel nedohrál, nebyl schopný prostě nastoupit na zpátek do zápasu, vrátit se, což bylo samozřejmě hodně citelné oslabení, ale k tomu dochází prostě. No, takže děkuji. Bohužel.